Začíná další vysílání Kobeřických minut a já vás tímto zdravím z Kobeřic a vítám vás u sledování. V pondělí 12. září proběhlo v prostorách obecního úřadu zasedání zastupitelstva obce. Tématem diskuze byla rekonstrukce sběrného dvoru, odkoupení části pozemku a probíhající práce na kanalizaci Olšina Dolní. Dne 12. září proběhlo v prostorách obecního úřadu zasedání zastupitelstva obce. Projednával se dodatek o dalších pracech na rekonstrukci sběrného dvoru Kobeřice. Dalším bodem bylo odkoupení části soukromého pozemku do vlastnictví obce z důvodu zpřístupnění dalších pozemků, které již patří obci. Zastupitelstvo bylo také informováno o termínech průběhu prací na vybudování kanalizace v lokalitě Olšina Dolní a Příkopy. V úterý 13. září připravila obecní knihovna besedu na téma Papež František reformátor. Přednášející kněz Daniel Vícha zaujal všechny návštěvníky svým poutavým vyprávěním papežova životopisu a tím, jak funguje správa Vatikánu. V úterý 13. září se sešli zájemci o besedu na téma Papež František reformátor, kterou pro veřejnost připravila obecní knihovna Kobeřice. Přednášejícím byl katolický kněz Daniel Vícha, který působí ve farnosti Kravaře a aktivně se podílí na komentářích televize Noe. Představil životopis současného papeže a umožnil nahlédnout do zprávy Vatikánu. Zajímavé bylo také vyprávění o tom, jak probíhala volba současného papeže z Argentiny. Na děti mateřských škol čekalo 1. září překvapení v podobě maňáckového divadla. Zároveň si pochutnali na perníkovém srdíčku, které dostali na přivítanou. 1. záříový den si připravili paní učitelky z obou mateřských škol maňáskové divadlo. Děti, které poprvé navštívili školku, tak mohly odpoutat pozornost od svých chybějících maminek. Všechny děti dostaly na uvítanou perníková srdíčka, která pro ně upekly zaměstnankyně školky. Hostem byl také starosta obce inženýr Lukáš Kubný, který dětem přinesl malou sladkost a krásné omalovánky s tématikou naší obce.
úterý 13. září navštívili děti z mateřské školy na ulici Školní obecní knihovnu. O krátkém programu si mohli vybrat knihy, které si odnesli sebou do školky. V dopoledních hodinách 13. září zavítali děti mateřské školy ulice Školní do místní knihovny. Tady na ně čekal krátký program s popovídáním o podzimu a pohádkou ze školního prostředí. Poté si děti mohly vybrat knížky, které si sami načetly a půjčily do školky, kde jim je přečtou paní učitelky. Tyto návštěvy se již staly tradicí a děti si je velmi oblíbily. Kobeřické minuty končí a já vám všem děkuji za pozornost a těším se s vámi opět. Naschledanou.